Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme balíčky pár různých sérií, a to Series 1 2006-7, 10-11 a k tomu si otevřeme ještě Upper Deck Vintage 2002-2003. Je to už nějaký čas, co jsme otevírali balíčky, vždycky jsem si nachystal jednu sérii, 4 balíčky od té série a představili jsme si ji a otevřeli na kameru. Našel jsem nějaká starší videa, které bych chtěl zveřejnit a dám to do jednoho videa. Otevřeme si postupně 3 různé série, podíváme se na ně. Tu první jsou Series 1 2010-11. Je to pro mě srdcová série, protože je to z doby, kdy jsem se vracel ke sběratelství. Je to z doby, kdy jsem začal sbírat Jordana Eberlyho, jenž má právě Series 1 2010-11 svoji Young Guns kartu. Kromě Jordana Eberlyho, kterého se mi mimochodem nikdy nepodařilo vytáhnout, tam můžeme najít jedničku draftu z té doby, a to Taylora Halla, dalšího oleáře, nebo třeba PK Subena za Montreal Canadiens. Když jsem tyto balíčky viděl k dispozici, tak jsem neváhal, protože furt ta možnost toho Eberlyho vytáhnout, i když tu kartu už mám, je pro mě velice lákavá. Další Series 1 jsou ještě starší a je to ročník 2006-2007. Series z této doby už se schání těžko a vždycky záleží na jménech, které jsou právě na nováčkovských kartách Young Guns. U této série je to Anže Kopitar. V ročníku 2006-7 tam mohl být třeba ještě Evgeni Malkin, ale ten je v druhé sérii. Každopádně Anže Kopitar je pro mě velice lákavá Young Guns, kromě něj tam může být třeba Phil Kessel nebo Shea Weber či Travis Zajíček. Poslední série, kterou si dneska otevřeme, jsou Upper Deck Vintage 2002-2003. Karty jsou papírové, jako třeba OPG, a tenhle ročník je na šířku. Je tam zajímavý basic, kde některá jména jsou formou SP, takže jsou vkládány 1:5 balíčků a jsou tam paralelky greenback do 199, které my budeme hledat. V boxu, kde je 24 balíčku, se nachází jedna memorabilia, na které může být velice zajímavé jméno, ať už hvězdy z té doby, nebo nějaké legendy. Cílem bylo vytáhnout právě nějaká zajímavá jména na base kartách a pokusit se o parálku či memorabilii. A hlavně ukázat tuhle sérii, která se až tak často neotevírá. Jak jsem říkal, videa jsou starší, takže jsou podle mě natočena ještě na kameru GoPro. Každopádně ten obraz by neměl být až takový rozdíl. Jdeme se na to podívat. A jdem vytáhnout nějakou pecku. Těhle balíčku jsem se naotvíral, když jsem začínal se sběratelstvím. A nikdy se mi nepodařilo toho Eberlyho vytáhnout, ani Halla. Chris Russell, Jarkko Ruttu, Tobias Enström, George Parros. A máme Young Guns. Tady to. A je to Braden Irwin. Říká vám něco to jméno? Typ centr Toronto. Takže jsme asi vyplýtvali naši šanci na Young Guns, když může se stát Marian Gáborík a Alex Adler. Na jednu stranu je člověk rád, že byla Young Guns, na druhou je trochu zklamaný, nebo více zklamaný z toho jména. A šance tu pořád je. Tuomo Ruttu, Matt Duchene, Sami Salo, Sidney Crosby, to je pěkný záběr na karta, aspoň tak. Brian McCabe, McLeod, Cody, Claude Giroux a Patrick Berglund. Takže bez insertu, vidíte, vypadaly hubíčka dřív, když jsem něco přehlédl. Jsou malinko slepené, ale zrozumělo. Zach Parise, Dwayne Rossen, aspoň tak můj oblíbenec, Patrice Bergeron. A tady máme Anniversary, které jsem taky doufal, že by mohlo být dobré jméno. To se bohužel nestalo. Chris Butler, ty jsou ultra tenké ty karty, úplně lehoučké.
Derek Morris, Vlasic, Weiss a Jonathan Eriksson. A poslední balíček skrývá nějakou pecku, protože to by nešlo takhle. A je to Marian Hossa se Stanley Cupem. Není to David the Cup nebo nic podobného, je to ten parádní záběr řadové karty. A to je ale super, vlastně pokud si pamatujete Hossu, tak hrál za Pittsburgh, prohrál s Detroitem, přestoupil do Detroitu, prohrál s Pittsburghem a přestoupil do Chicago a konečně vyhrál Stanley Cup 3 sezóny po sobě. A měl tady tyhle eskapády, přestupuje Scotty Upshaw, Mike Smith, paráda, tady ještě v Tampě, tak jako mnoho z vás už moc nepamatuje. A Artem Anisimov, máme ještě jednu Young Guns, tak to by bylo. A je to Alexander Burmistrov, to už je lepší jméno, v té době Talent Atlanty Thrashers. Takže máme dvě Young Guns, ani jedno jméno není takové, které bych chtěl, ale je to Alexander Burmistrov, už mi aspoň něco říká. Brad Stewart, Trent Hunter a Joel Ward. A nakonec ty balíčky nedopadly špatně, vlastně dvě Young Guns ze čtyř balíčků je určitě super, byla i anniversary. A vidíte tu absenci čehokoliv jiného, nějakých insertů, tak jak to máme teď, to vlastně je podle mě velký krok dopředu, i když ty inserty časem nemají takovou hodnotu, tak je to určitě lepší než plnořadových karet. Tak se na to mrknem, na 1067 mám strach, že balíčky budou, nebo že karty budou slepené. Za na zkoušku 3. Tady máme hnedka super jméno na konci, ale slepené budou, snad to nebude žádná hrůza. Slyšíte ten zvuk nemilý, ale není to nic hrozného. Tak to jsem rád. A hned tu máme, jak bylo dobré jméno na konci, tak máme super jméno na začátku. A tady to je ten usilené s pukem v rukavici. A v alternativním dresu Anaheim Ducks. Ze sezóny, kdy vyhráli Stanley Cup nakonec. A tady Rafi Torres, Rick Nash, jsou moc pěkné. A máme Young Guns, jsem chtěl ukázat zadní stranu. A Young Guns máme Patrika Fischera. Tak Young Guns se povedla, jméno malinko slabší. Patrik Fischer, ano, myslím, že je to švýcarský hokejista. Takže Young Guns se povedla, to je fajn. Takhle vypadají karty ze zadu. Můžeme tady vlastně chytit tady spoluhráče Sergeje Gončara v jeho prvním, na jeho první sérii z řadovce Sidneya Crosbyho. Tady Sergej Gončar, Sergej Fyodorov, Jeff Tamberini a Marek Židlický, také v alternativním dresu Nashvilleu. Karty jsou v pořádku, to je to nejdůležitější asi. A Young Guns jsme trefili, není to teda Anče Kopitar nebo třeba Phil Kessel, ale i to se počítá, takže uvidíme, co v dalších balíčcích. Tady máme na konci kartonek a malinko slepené karty. A kartonek je uprostřed. To už je to trochu více. Tak, no a tady je ta karta, o které jsem mluvil, která má celkem svoji hodnotu a to je první series řadová karta Sidneyho Crosbyho ze sophomore ročníku. Je hnedka první na ráně, takže není slepená, je super. Je Sidney Crosby, Steve Bernier, Shane Doan, Corey Perry si fotili ve stejném zápase Anaheim. Tady ještě s 61. Tady teda další kartonek, Matt Cook, Marcel Goč. Super záběr Markuse Neslunda, tohle teda, a Petr Čajánek za Blues. A tady máme Redeem Your Code today, jestli chcete ještě zkusit, myslím si, že už to nebude fungovat, ale
Klidně si ho využijte, kdyby byl co k čemu. Tak. A poslední balíček. Tak jak jsem se bál, tak to překvapilo. Tady máme zase nějakou cenu pro děti. iTunes. Sony PSP. Yeah. Malinko podlupujeme teda a mrkneme se, co se podaří posledním ze tří balíčků. Brian Berard, toho jsem měl velice rád. Myslím, že Matthias Weinheindl nebo někdo mu na nějakém mistrovství poranil oko, takže kariéru dohrával víceméně s jedním funkčním okem. Brian Berard, svého času veliký talent. Daniel Sedin, ještě 400 zápasů v NHL v té době a jedna z mých nejoblíbenějších masek v historii Oilers a i brankář, jeden z nejoblíbenějších, Dwayne Rolson. A tady máme Award Winners, Selkie Trophy pro nejlépe bránícího útočníka 2005-2006, kapitán vítězů Stanley Cupu z toho ročníku Rob Brind'Amour. A tady ten Award Winners insert teď, nevím, jestli je 1:12 nebo 24, myslím, že 12. A tady Derek Bougard, to teda nevím, jestli už je odlepená ta barva, nebo ne, to na sobě má tolik sněhu z ledu, protože na Brind'Amourovi nic není. Dan Boyle, Tomáš Vokoun, to je super. A Niklas Hvelit. Takže velká spokojenost, balíčky, byli Češi, byli super hráči. Byl insert, byl Young Guns, nebyla tam žádná megatrefa, ale to také nejde tahat pořád, takže super, balíčky se moc povedly podle mě. Nebo takový, bavili mě, to je to nejdůležitější, s obsahem jsem spokojený, takže klidně napište, co na to říkáte vy. Tak, pořádně nadcené balíčky, papírový, ty karty budou takový OPC style. Papírové, ale moc zajímavé. Takže Martin Havlát, Patrik Eriáš, dva dlouholetí kamarádi spolu takhle za sebou v balíčku, Sandis Ozolinch, John Madden, Jim Dowd, Darian Hatcher, a teď jsme vyhráli 15% slevu v Upper Decku. Pavel Kubina a máme tu Vintage Rookies a to je Riku Hall z Colorado. Awesome Achievements Brendan Shanahan a 500 gólů a Scott Stevens. Takže Kubina a Scott Stevens mají to má vší zadní stranu. A to teda nevím, jestli jsou ty SPčka tak označený, protože nejsou podle čísel. Jsou to náhodně některé karty, takže nevím, ještě pak mrknu. Že vám to řeknu v povídání před nebo po. Nicméně karty jsou to fajn. Tak ale ty balíčky jsou teda slovo úplně papírové. Takže začínáme zase českým hráčem. Roman Turek, Alexander Mogilny, Vincent Demfus, Samuel Parson a Team Checklist. Ty jsou myslím jednak u pěti. A Florida Panthers. Tak se si poznám všechny podle obličeje. Viktor Kozlov, Stephen Weiss na začátku kariéry, Roberto Luongo a Peter Vorel. Si myslím já. To nezjistíme, můžete mě když tak opravit. No a tady máme parádu pro nás a je to ta Greenback parálka. Jo, takže ta vypadá takhle. A je to limitovaná do 199. Nejsou všechny ty řadové karty, nemají všechny tuhle variantu, ale jenom pár. A Miro Šatan je pro nás určitě velice
Zajímavá karta, 138 ze 199, tak to se povedlo. Ještě jsme vyhráli tady a very special savings card. Dneska na Aprodeku asi nakoupím hodně. Martin Lapointe. Jani Rita. Vintage Rookies. Stat Leaders Defenseman. Points. Takže body obránců. A Sergej Gončar, Niklas Lidström a Rob Blake. Slušná sestava. A Trevor Linden. Ty SPčky zase, nevím, jsou dvě tmavší, mrkneme na to. Takže Miroša tam na limitce, paráda. A poslední balíček, papírovej. Mark Savard. Točený Jean-Sebastien Giguère. Brett Richards, to určitě nemám. Craig Conroy, Jeff Cowan, Steve Konovalčak a Jaromír Jágr. Super. Další super výhra od Aprdeku. Vintage Rookies Jonas Anderson, Corey Stillman za St. Louis a Team Leaders Peter Worrell, Brad Ferenc a Chris Neal. Penalty minutes, hned dva hráči Floridy. Brad Ferenc a Peter Worrell. Tak to byly vintage. Moc pěkné karty, zase něco jiného. Nemusí se to každému líbit, ale přijde mi to originální zase styl. A myslím, že obsahově taky dobrý. Limitka. Miro Šatana do 199. Greenback Parallel. Tak to byly balíčky, které myslím si, že byly fajn. Napište vy, která série podle vás byla nejlepší. A když už jsme u těch dotazů, tak si dáme soutěž. Kdy každý měsíc soutěžím o nějaký box, teďka si pár měsíců zasoutěžíme o Upper Deck Clear Cut. Jak už jsem několikrát říkal, je to ideální cena podle mě. A je to box za 2 500 korun, ve kterém se nachází pouze jedna karta. Nicméně ta je podepsaná a v magnetickém holdru a můžou tam být velice zajímavá jména. A co udělat pro to, abyste ji získali, stačí být naším odběratelem a odpovídat na dotazy. Stačí odpovědět pouze na jeden dotaz v jakémkoliv videu a ten, který bude v tomto videu, vám řeknu teď. A napište do komentáře, kterou ze sérií, které jsem dnes otevíral, byste si vybrali na otevírání balíčku vy. Jestli Series 1 6 7, 10 11 nebo Upper Deck Vintage. Hlasy z jednotlivých videí se vám sečtou a další měsíc z toho potom vylosujeme jednoho výherce, který získá právě tento box. To je do mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, dáme si pár showtelů a já pohledám ještě nějaká starší videa, ať už boxů či balíčku. Mějte se krásně, ahoj. We'll be right back.